Dnes vám budu povídat o plýtvání jídlem. Každý si představí nedostatek jídla v necivilizovaných zemích. Ne, já budu povídat o opaku hojně jídla v moderních a bohatých zemích. Příkladem toho je můj smutný příběh o brusince, hodně smutný. Tak se pohodlně usaďte a poslechněte si příběh. Byl jeden sad brusinek a v něm uzrála jedna sladoučká a hezky červená brusinka. Rostla a rostla. A dozvěděla se, že nejlepší osud brusinky je ukončit svůj život v lidských ústech. Strašně se těšila. Jednoho dne ji sklidili a osušili. Dali do balíčku ostatní. A po 2 dnech si ji koupil kluk. A když se vracel do školy z odpolední přestávky, potkal bandu darebáků, co mu brusinky ukradli. A poprali se o ně každý. Dej mi to, to je moje. To je moje hrstka. A vypadla ona sladoučká brusinka na zem a strašně brečela, protože neposloužila. Po 2 dnech splesnivě. A po dalších 2 dnech, to se ani radši neptejte, to nesmíte vidět. Je mi z toho špatně. Zamyslete se nad sebou. Určitě se vám něco podobného stalo. Asi ne s brusinkama, spíš s čipsama. Zkuste toto plýtvání jídla zamezit, aby brusinky ani čipsy nebyly smutné. Napište mi do komentáře, jak jste toto divné příběho, nevím co, pochopili. Děkuji za pozornost a dobrou noc.